Ahojky všem knihomalům, tady je Rodav a já vás vítám u nového videa. A dneska to budou knižní novinky. Jak jsem říkala v přečtenu, a dlouho jsme se neviděli, takhle nějak pravidelně. No, takže i těch novinek je celkem hodně. Ale skrz to, že je to za delší dobu, tak spoustu z těch knížek můžete vidět v některém z videí mé maminky nebo mé babičky a nebo dokonce i mých. Takže se do toho pustíme, protože opravdu sama jsem zvědavá, za jak dlouho tohle video natočím. Třeba to bude rychlejší, než si myslím, ale těch novinek je tady opravdu hodně, takže já se na to strašně moc těším a pojďme na to. Jenom ještě taková odbočka, zrovna teďka, když natáčím, tak už je večer. A dneska je právě ta noc, kdy vyjde těch 8 videí, takový jako velký návrat. No a vidíte, že tady mám pomocníky, mám tady náš zvukový doprovod, mopsinky, Máničku, Mášenku, tady leží Pindia, vzadu Rik a ještě je tady se mnou Toníček, Artík a to je všechno. Tyjo, tak to je tady docela málo pejsků na moje poměry. No, když dopoledne natáčela babička, tak jsem ležela v posteli a kolem sebe jsem měla asi 7 pejsků a bylo to úplně boží, protože jsem tam ležela, poslouchala babičku a fakt to bylo super, takže to jsem si moc užila. No, konec odbočky a jdeme na knížky. Takže jako první vám ukážu knížky z Euromédia, alias to knižní klub Luxor, které mi přišly a hned vlastně za... Pěšci, prosím, neštěkejte. Ano, balíčky za 2 měsíce, takže tady v praxi vidět, že mám zpoždění, resty a tak dále, ale já bych chtěla, aby tohle video bylo pozitivní a na tohle téma právě těch restů a tak dále určitě se tomu někdy budu v budoucnu věnovat, protože mě i bylo diagnostikováno to ADHD, což já se samozřejmě nechci na všechno vymlouvat, ale měla jsem to v takovém, jak to říct, už docela dost vážném stavu, nebo když jsem to začala řešit, tak už jsem na tom byla docela blbě, takže prostě věřím, že bude líp a teďka se teda i v rámci toho, že z části je to dohánění restu, tak si to teďka hodlám užít na maximum. Jinak už tady mám i tu Meginku, takže o pejska víc, ale doufám, že už mi teďka pejsci dají klid, abych to mohla natočit. Takže, jako první, knížka Ještě jsme se nepotkali. Upřímně, já bych tady tuhle knížku úplně nechala být, nebo takhle, v podstatě já jsem ji vybrala pro maminu, protože mamka má ráda romantické knížky a nějak tak bych k tomu i přistupovala, že to je prostě knížka pro mamku, mamka si ji přečte, až někdy bude mít chuť na romantický příběh. A já to asi tak nějak se na to budu koukat na poličce, prostě já jsem si myslela, že budu mít daleko jako knížky, které chci číst víc. No jenomže potom, jak o téhle knížce mamka mluvila ve videu, tak musím říct, že mě maximálně nalákala, protože ano, je to romantika, je to o tom, jak si vlastně dva lidé prohodí kufry, náhodou si je vymění a to je nějakým způsobem vlastně dá dohromady, díky tomu se poznají. Ale jak mamka říkala, že je v té knižce obrovské množství životní pravdy a celkově, jak o ní povídala, tak mě to právě jako strašně moc nalákalo. Takže ještě jsme se nepotkali díky mamce, mám taky v seznamu, chci si přečíst. No a napadá mě ještě, že od paní autorky vyšla jedna další kniha, kterou doma nemáme, ale dneska jsem se právě dívala na webovky knižního klubu, že ještě jedna vyšla, takže možná časem ji ještě nějakým způsobem pořídíme, protože z téhle knižky byla mamka fakt hodně nadšená. Potom tady mám thriller, nový thriller od Tess Gerritsenové, Instinct, což je XT díl z té série o dvou vyšetřovatelkách, Peskociová a samozřejmě, to je moje paměť. Ano, Islesová, Rizoliová. Co já byl Rizoliová a Islesová. Já mám od Tess Gerritsen strašně moc rada knížku Závěje a potom ještě knížku Zahrada kostí. To jsou takové mé dvě velké srdcovky a celkově ne, že se mi líbily od Tess Gerritsenové, ale jsou to i jedny, bych řekla, z mých nejoblíbenějších knížek, nebo je minimálně mám hodně jako vysoko. Toto bude asi taková klasická detektivka. Námětem knížky je to, že někdo zabije sestřičku Zipky, která je vdova, bezdětná, na všechny hodná, s nikým prostě nemá žádný problém, nebo to tak aspoň na první pohled vypadá. Prostě takové, když to řeknu, zlatíčko, u kterého
kterého nikdo nechápe, proč mu někdo vzal život. Takže se bude vyšetřovat tady tenhle případ. Myslím, taková jako detektivní jednohubka. No a potom tady mám knížku Feťáci, kterou teda už mám přečtenou, takže víc je v přečtenu, ale za mě jako jedna z nejlepších knížek o narkomanech. Já jsem to vlastně v tom videu přímo i říkala, že mám momentálně 3 nejoblíbenější knížky o feťácích a to jsou Mí děti ze stanice zoo, právě tady Feťáci od české autorky Evy Dolejšové a potom ještě Memento. Tak to jsou za mě nejknížky o narkomanech, které jsem četla. A tady tuhle knížku opravdu strašně moc doporučuji. Byla drsná, zároveň v ní byla i naděje, byla daleko drsnější, než jsem si myslela, jako v pár scénách mi autorka celkem vytřela zrak, protože bych si upřímně nemyslela, že až třeba tohoto je schopná, nebo že tohle zrovna se stane. Takže rozhodně knížka, která ve mně nechala nějaký ten obtisk a ke které se určitě v průběhu života ráda vrátím. No a knížka Pomocnice. Nebry pricku. Knížka Pomocnice, tak vidíte, mám záložku, ano, s těma žabičkama a je to teda kniha, kterou momentálně čtu. O dívce, která byla ve vězení a teďka začíná nový život a dostane tu možnost pracovat pro bohatou rodinu v takovém nádherném domě. Stává se jejich pomocnicí, můžeme tomu říkat hospodyní, služkou, no to je takové nic moc označení, ale jako v podstatě. No, ale půjde tam o velké nebezpečí a teď je právě otázka vlastně, kdo pro koho bude nebezpečný, proč a tak dále. Já tu knížku momentálně čtu, strašně se mi líbí, nejradši bych ji četla pořád. Je to fakt knížka, od které se strašně blbě odchází. A já zrovna teďka jsem měla období, kdy jsem neměla moc čas na čtení, do toho jsem četla ještě tuhle knížku, nebo mám ji taky pořád rozečtenou. A právě tahle se mi nečte úplně dobře, ale zároveň chci dočíst. Takže tou pomocnicí to spíš tak všechno prokládám, ale nejradši bych ji četla nonstop, protože je to fakt něco úžasného. A jak jsem říkala v tom přečtenu, tak za mě takové knížky vás dokážou vytáhnout ze čtecí krize a úplně vás jako tak nakopnout do čtení. Moje mamka, babička byly z knihy nadšené, mám pocit, že i internet je z Pomocnice nadšený, takže já můžu říct už jenom to, že se strašně těším na ten závěr, opravdu jsem hodně zvědavá, jaká tam bude pointa, jestli třeba dokážu odhadnout a co na ní řeknu, takže těším se moc. Tak a máme tady další měsíc, takže další kupičku a je to jako první právě ta moje moje momentálně rozečtená kniha, nebo druhá rozečtená, krom Pomocnice a to je Černá tma zapomnění. Já jsem se na tuhle knížku strašně těšila, protože je to horor. Já fakt bych se velice ráda vrátila k hororům, ať už jakožto čtenář, tak jako divák, jo. Takže knihy i filmy, horory, velmi ráda bych nějak tak obnovila. Chybí mi to, říkám to dlouho, často, platí to. No a tahle knížka má vzadu úplně skvělou větu. Vzali si jeho kůži a chvíli ji nosili, což je podle mě úplně jako skvělá věta, která mě osobně velmi nalákala. A nicméně já s tou knížkou mám zatím trošku problém, já jsem to právě více vysvětlovala v tom přečtenu. Celkově mám problém se stylem psaní, s dějem jako takovým, že tam z toho horor tolik ještě necítím, ale tak nemám ji celou dočtenou, takže uvidíme po dočtení. Co se týká námětu, tak my tu máme hlavního hrdinu Dona, kterému je něco kolem 80 let a on vlastně celý život měl takové jako nějaké výpadky paměti. A nikdy úplně nechápal, jako proč, co a jak, prostě špatně si vzpomíná, špatně si pamatuje. No, jenomže právě na sklonku života on odhalí, co stojí za jeho fobií ze tmy, proč ho tak děsí temná zákoutí venkovské usedlosti, kterou jeho manželka zdědila a co všechno číhá nejen v okolních lesích. Já v podstatě tady k tomuhle jsem se ještě úplně nedostala, k tomu, co je v té anotaci. Proto si říkám, že třeba teďka ta druhá část, nebo ty dvě třetiny, co mě ještě čekají, že třeba budou právě ten horor, na který se celou tu dobu těším. Já jsem teďka spíš poznávala jakoby dřívější život toho Dona a úplně na začátku je taková nějaká jakoby
zvrácená pohádka úplně zase z jiného světa, s jinýma postavama, takže já se v tom zatím tak trošku motám a uvidíme, jak se to propojí nakonec. Takže teďka doufám, že se teda dostanu do toho momentu, kdy ten Don, protože on už teďka je starý pán a jsou právě už v té usedlosti, tak čekám, že teďka tam přijde nějaký ten moment, kdy se tam teda začne řešit něco hodně temného a strašidelného. Už tam byl tak trošku náznak o té čarodějnici, což bylo děsivé, takže ještě to fakt nechci nijak hodnotit, jenom můžu říct, že ta první třetina, slabší polovina za mě byla fakt jako slabší, ale doufám, že teď to už bude lepší. Že teď konečně přijde ten horor a až tu knížku dočtu, tak si potom povíme více v přečtenu. Jako další naprosto nádherná kniha, a to sice Zloděj hvězdného prachu, což je knížka orientální, je to kniha inspirovaná příběhy Tisíce a jedné noci a vidíte, že je tady záložka. A je to záložka mé babičky, tuhle knížku právě čte babička, taky o ní trošku mluvila v dnešním videu, které natáčela. Já jsem jí to dala jako takovou fantasy pohádku, aby si proložila ty trilery a historické romány, tak aby zasněla trošku něco jiného. A babička jako je na začátku, ale zatím bych řekla, že se jí to líbí, že jí to zaujalo. Ona sice, moje babička vyloženě nemá ráda tyhle arabské příběhy, což já naopak miluju. Ale i tak se jí to líbí. Ona říkala, že tady na začátku je i mapa, což je pravda. A pokud máte rádi džiny a tak dále, tak tohle je to právě ořechové pro vás. Měla by to být trilogie, přičemž v zahraničí ještě druhý díl nevyšel. A jak většinou v těch fantasy knihách, které vycházejí, hraje velkou roli láska, tak tady naopak by ta milostná linka ani moc být neměla. Pokud tady nějaká bude, jakože asi trošičku nějaké lásky tady bude, ale spíš fakt jako tak na pozadí, v podstatě tady o tu lásku vůbec nejde. Takže pokud jsou mezi vámi lidi, nebo tací, kteří mají rádi fantazy, ale někdy třeba ta milostná linka je tam na ně až moc silná a výrazná, tak možná tahle knížka by vás mohla zaujmout. Navíc ten orientální svět, arabská kultura, džinové a tak dál, tak to zní fakt jako strašně moc dobře. Naše hlavní hrdinka se živí tím, že prodává nějaké, v podstatě na černém trhu se pohybuje, ale jednou zachrání život princi a tím na sebe upoutá pozornost sultána, dostane se do nebezpečí a musí absolvovat nějakou misi a měla by to být fakt taková jako výpravná story, že opravdu někam putují, musí překonat všechny nástrahy, všechna nebezpečí, která je po cestě čekají, takže já se na to moc těším, fakt jako tohle je fantazie, na kterou se strašně moc těším. Moc se těším i na knížku Na dně temné řeky, jelikož jsem od paní autorky četla předchozí knížku, která byla úplně skvělá, byla to taková, jak to říct, odpočinková, ale zároveň hodně napínavá detektivka. No a tady tahle knížka, moje babička už má přečtenou, moc se jí to líbilo a já se na ní fakt těším, protože paní autorku už mám oskoušenou, už vím, jak píše a navíc ten námět zní velmi dobře. My totiž tady objevíme na začátku knížky mrtvou dívku, která má na sobě, tuším, že náhrdelník, který na sobě měla holčička jedna, když zmizela a nikdy se prostě nenašla. Takže se tam budou hledat spojitosti právě i s tímto případem z minulosti. No a říkám, skrz to, že vím, jak paní autorka píše a že ta její předchozí knížka se mi hodně líbila, tak já se těším na tuhle hodně, hodně moc. V podstatě to tak trošku beru, jakože se vrátím domů do toho prostředí těch hlubokých lesů, které se mi tak líbí a fakt jako upřímně se moc těším. Za mě toto je feel good detektivka. Já vím, že feel good detektivka většinou se vnímá trošku jinak, třeba tady jednu dneska budeme mít, ale za mě osobně jakožto takového temného hororového tvora, vlastně za mě takhle bych definovala feel good detektivku. Fakt jako super série. Potom Mrtvý v kostele a Hluboký sníh, ty o obou dvou mluvila babička. Všechno má přečteno, takže když tak mrkněte na její video, kde o tom mluví víc. Obě dvě se jí hodně líbily a Mrtvý v kostele mě osobně hodně ta knížka zaujala, především tím, že by měla být drsná, krutá a že by tu mělo být téma exorcismu, což jako já miluju tady tohle téma exorcismu. Takže, že je to zakomponované v tomto thrilleru, je za mě úplně boží. Tady vlastně se najde
zavražděný oblíbený pastor a právě krom jeho mrtvoly se potom najde ještě polomrtvá osoba, která právě asi prošla nějakým exorcistickým rituálem, obřadem a začne se to vyšetřovat. Takže já na tady tohle, právě na tu drsnost a na ten exorcismus se strašně moc těším. Na druhou stranu se úplně netěším na to, že se tam údajně řeší politika a taky rasismus, jakože černoši a tak dál, což jako mě to moc nebaví číst tady tohle. Takže na to se jako moc netěším, ale říkám, exorcismus a ta krutost, na to se těším moc. A první díl z této série s touto vyšetřovatelkou se jmenovala Krvavé skládanky a já teda ideálně před tím mrtvým v kostele bych si chtěla přečíst právě ještě ty Krvavé skládanky, ať to mám po pořadě. No a Hluboký sníh, když jsme byli na blogerském dýchánku, tak právě Penny and Box říkala, že to někdo u nich v práci četl a že ta knížka je prý jako fakt taková jako úžasná a že je nejlepší si o tom moc nezjišťovat a že vás překvapí a tak dále. A moje babička z té knížky byla taky hodně překvapená, protože za ní to byl nakonec romantický thriller, čímž překvapila i mě samotnou, protože já jsem si právě myslela, že to bude nějaké extrémně drsné a kruté a tak dále. Ale ve výsledku by měl být spíš takový jako jemný, elegantní, romantický thriller, což mě ale vlastně na tu knížku hodně nalákalo. A nám se tady opět bude přítomnost prolínat s minulostí, kdy v minulosti se ztratil jeden chlapeček a nikdy ho nikdo nenašel. Pohřbí každé tajemství, ale ne navždy. No a já podle toho, co jsem si dočetla na internetu, tak mám pocit, že by to snad teda měla být i trošku duchařina, nebo takový jako nějaký nádech duchařiny, což kdyby to byla duchařina, tak mě osobně by to vůbec nevadilo, protože já mám duchařiny strašně moc ráda. No a to prostředí, ve kterém se knížka odehrává, tak je to zase to prostředí, co máme doma taky moc rádi, takové prostě zapadlé městečko s poměrně malým počtem obyvatel, okolo lesy, příroda a tak dále. Takže i z toho důvodu se na to moc těším a jsem zvědavá. Ale jak vidíte, od nás je nejšikovnější ta babička, která to fakt přečte úplně nejvíc a je boží, protože si myslím, že tady odvádí tu největší práci na knihánkově. No, ale mamka je taky boží a je moc šikovná a já snad budu taky výkonnější. Ačkoliv já jsem točila, jak jsem měla to další období, takové nějaké, kdy jsem si i nějaké věci utřídila v mysli, začala jsem řešit jakoby i tu psychiku, to ADHD a tak dál. A všechno se to vlastně zjistilo do toho, že jo, ten Edan a všechno okolo, tak mě vlastně došlo, že knihánkov, že ho strašně moc chci dělat, všechny ty plány a tak dále, ale že zároveň vždycky budu to dělat jakoby od srdce a tak, aby mě to bavilo, že ne povinnost, ne profi, prostě, že chci přesně to, co bylo na začátku. Radost a nějakou spontánnost a tu lásku. No. Takže takový prostě krásný koníček, moje mimínko, no, internetový. Tady těch psích mám taky hodně, víc než kdy jindy, ale to zase byla další odbočka, se omlouvám za omáčku a vracíme se ke knížkám. A teď tady mám 4 knihy, které nám přišly v rámci Bátorové spolupráce s Albatros Media, takže já se moc těším, až se do nich pustím a moc za ně děkuju. Jako první Neskrotná říše, což je druhý díl Divoké říše, takže já tady možná ani víc k tomu ději říkat nebudu. Já skrz to, že jsem ten první díl četla, tak jsem si tu anotaci samozřejmě přečetla. Moc se na to těším, akorát já mám zas trošku problém, že já jsem zapomněla, o čem byla Divoká říše, nebo spíš o čem byla. To jako úplně ne, ale zapomněla jsem v podstatě skoro všechno z té knížky. Což beru jako problém, protože mám pocit, že si tu dvojku tolik neužiju. Takže přemýšlím, jestli si dát rating a tu Divokou říši si přečíst ještě jednou, anebo jak to vyřeším, nebo jestli prostě se do toho pustím jen tak. A to je asi takový můj docela dlouhodobý problém se sériemi, jelikož já zapomínám hodně, tak právě přemýšlím, jestli to dělat teda takhle, jo, že přečtu první díl a potom si prostě tu dvojku přečtu po x měsících nebo letech, kdy spoustu věcí zapomenu, a nebo jestli mám vždycky počkat, až celá ta série vyjde a přečíst ji na jeden zátah. Schválně mi dejte vědět, jak to máte vy.
Já nevím ještě, jak to vlastně, možná jak kdy. A každopádně uvidíme, jestli budu číst znova tu divokou říši, nebo se do toho prostě pustím. A každopádně ta divoká říše, ten první díl se mi hodně líbil. A nebyla jsem z toho asi tak moc hotová jako všichni ostatní, ale zároveň se mi to hodně líbilo. Byla to taková akční pohádka, taková temnější, a která mě fakt moc bavila. Takže jsem zvědavá, jak ten příběh bude pokračovat, protože ta jednička byla skvělá. Pozdrav z Itálie. Má přečtenou babička. Je to jako knížka s nádhernou obálkou, s velice milou anotací, kdy hlavní hrdinka Laurie zdědí po stričkovi Ferrari s tím dodatkem, že prostě musí se s ním vydat do Itálie spolu s protivným průvodcem. Laurie se do toho moc nechce, protože má super přítele, má skvělou práci v knihovně, ale samozřejmě slib se musí splnit, nebo takové nějaké přání by se mělo splnit, takže Laurie na tu cestu vyráží a předpokládám, že se do toho protivného průvodce zamiluje, že asi zjistí, že ten její přítel není žádný zlato. No, já upřímně tady ty romantické knížky i o té Julie Kaplinové jako občas určitě jo, ale já prostě mám radši ty thrillery a horory, takže já tyhle knížky beru převážně hlavně kvůli mamce a babičce. S tím, že já třeba jednou taky bych velmi ráda asi něco přečetla, ale fakt jenom občas, protože na mě většinou je to hodně sladké a když přímo moje babička řekla, že je to tak trošku harlekinka v něčem, tak mě to upřímně spíše jako krapet odradilo upřímně. Ale knížka je to krásná, tak třeba někdy v létě jo. Dlouhý okvětní plátek moře, mimochodem knížka je nádherná, ať je to paperback, tak má krásnou ořízku. No a toto je román nejprodávanější latinskoamerické autorky. Je to rodinná sága, která se odehrává v průběhu spousty let. Babička o ní taky nádherně mluvila v dnešním videu. My tu máme takovou ústřední dvojici, která se dá dohromady. Oni se potom do sebe se vlastně zamilují po čase, ale napřed se dávají dohromady spíše z donucení. Vlastně ta holka je těhotná a její milý padl, takže si bere, je to vlastně vdova a bere si jeho bratra, což je lékař nebo možná na začátku knížky medic, ale tu medicinu vystuduje, takže budoucí lékař a pro ně je výhodné se vzít, takže se vezmou. Láska tam napřed není, ale asi tam bude, no, podle všeho, co jsem pochopila. A ta knížka vlastně začíná v 30. letech 20. století, kdy bylo Španělsko v průběhu občanské války. A oni vlastně, ti dva, utíkají, tuším, že do Chile, ano, kde hodlají začít nový život. Tohle by mělo být velice kvalitní čtivo, i z hlediska historického paní autorka je hodně známá, hodně oblíbená, píše prostě desítky let. A co jsem četla na internetu, tak ta knížka není úplně extra jednoduchá ke čtení, jelikož se v ní nachází spousta informací a hlavně spousta informací o politice, s čímž možná já sem budu trošku bojovat, protože politice nerozumím, ale moc se na ní těším a opět babička mě na tu knihu prostě ještě více nalákala. Končí až v 90. letech, takže mapuje opravdu obrovský kus života této dvojice, možná i celý jejich život až do smrti, to uvidíme. No a knížka z Albatros Media balíčku, na kterou já osobně se těším asi úplně nejvíc, ačkoliv určitě 100% mé oči nezůstanou suché, protože stačí mi se třeba na tu knížku i jenom chvilku koukat a už mi oči vlhnou. Je to knížka Do psího nebe. Od paní autorky, od které vyšla Moudrost starých psů, Moudrost vlků, Vlčí mluva pro pejskaře. Vy vidíte zezadu, ta obálka je nádherná. A ano, je to knížka o loučení. Je to knížka o loučení, o tom, jaké to je ztrácet pejska, ztratit pejska, co je předtím, co je potom. Já jsem si tou knížkou listovala a už teď jsem získala docela velké množství zajímavých informací, jako například to, že v zahraničí paní autorka je Němka, tak asi v Německu. Prostě v zahraničí je možné si třeba objednat balón a že ten balón s váma vyjede, no to se neříká vyjede, že jo, vpluje nahoru do oblak a vy sebou máte
popel toho pejska a ten balón, ten popel vlastně rozpráší a potom vám dají přesné prostě GPS souřadnice, kde se nachází a tak dále. Vůbec nevím, kolik taková věc stojí, typuju, že hodně, ale je to krásné. Takže jako krom toho, že to je o nějakém pohledu samotné paní autorky, která s tou ztrátou má také zkušenosti, tak je to i o zajímavostech tady z této oblasti, takže za mě úplně super. Za mě jediná škoda, že zaprvé by ta knížka mohla být baculatější, je hodně tenká. A potom škoda, že nevyšla v hardbacku, protože ty předchozí knihy vyšly v hardbacku na takovém nádherném lesklém papíře a měly uvnitř sebe barevné fotografie, tak tahle vyšla v paperbacku na normálním papíře a má ty fotky černobílé. Tak to je škoda, ale zase, jestli je to třeba černobílé schválně, že to je do psího nebe, těžko říct, ale za mě škoda, protože ty předchozí knížky byly takové ochlup jako vymazlenější. Ale i tak jsem hrozně ráda, že v Česku vyšla, moc se na ní těším. My jakožto tady máme, že jo, domov důchodců pro pejsky a s tou smrtí jsme v kontaktu opravdu velmi často, čím dál tím častěji, tak tohle je pro mě extrémně důležitá a cenná knížka už teď. Teď tady mám ještě hromádku knížek z Euromédie, které nám buď to přišly poštou jako reading copies, anebo jsme je dostali na blogerském dýchánku v Praze. No a já začnu tou nejvíce pro mě očekávanou. A to je knížka Závěj od CJ Tudor. Tohle je totiž horor, post a po horor. Já miluju post a po jako všeobecně. A ta anotace je úplně skvělá, já se na to hrozně těším. Já jsem tu knížku původně chtěla přečíst ještě před vydáním, což bylo 3. listopadu. Ale nakonec teda bohužel mi to nevyšlo a včera jsem v Brně tuhle knížku viděla i v té finální podobě, v tom finálním výtisku, což je takový nádherný hardback. Je moc krásná. Takže před vydáním se mi nepodaří přečíst, ale určitě bych ji chtěla přečíst do konce roku, jo? Nebo takhle, já už taky se snažím tolik neplánovat, ale fakt jako Závěj bych moc a moc chtěla. No, my tu teda máme post-apo příběh, už ta obálka za mě je taková super a ten námět je skvělý, protože my tady máme tři linky, tři hrdiny. Hanak se probouzí v havarovaném autobusu uvězněném Vánicí. Meg sedí v lanovce, která uvízla vysoko nad zasněženými horami. Carter hledí z okna izolované lyžařské chaty, jejíž generátor začne v bouři vypovídat službu. Pokud selže, hrozí, že něco, co se skrývá uvnitř, unikne. Jo, takže za mě úplně skvělý. Potom reading copy Zlaté vařečky, což je feeling good detektivka ve stylu Peče celá země. Šest soutěžících ve vařící soutěži, ve které tak nějak postupně se začne zhoršovat to a tam problém a tam problém. A taková divná náhoda a taková divná náhoda až vlastně nakonec vražda. No a teď otázka, kdo to udělal, proč to udělal a tak dále. Feel good detektivka, babička přečetla, takže už taky její názor najdete venku a knížka se jí líbila. Potom Temnota, což je knížka, kterou teda asi dám na bazárek, protože nás doma nikoho úplně tolik neoslovila. Je to detektivka, je od pana autora, který napsal, nebo spíš dopsal sérii Millennium. A zrovna tady tahle konkrétně je prvním dílem, tuším, že teď nedávno vyšel díl druhý. A je to detektivka, ve které někdo zabije nějakého trenéra fotbalu nebo něco takového. No a začne se to tam promotávat s válkou v Iráku a s Afghánistánem a taky s rasistickýma otázkama, otázkama menšin a tak dál, politika. Takže mě to úplně jako nějak moc nezaujalo, ale kniha je to nádherná, takže najdete ji na bazárku. No, Mostní království, kniha první. Tak jak u té fantazy Zloději vězného prachu jsem říkala, že tam ta milostná linka tolik není, tak tady naopak na té milostné lince celý příběh stojí. Mezi těmato dvěma, což je princ, teda princezna a král. A ona si ho vezme, protože nějakým způsobem chce narušit to jeho království, nebo prostě bere si ho s tím, že ho vlastně nenávidí, ale zamilujou se do sebe. A jako
Tahle knížka má na internetu úplně neuvěřitelné ohlasy. Tohle je teda reading copy, ona ale už vyšla poměrně dávno, vyšla 11. října. Je to série Princezna klamu. A já osobně bych si ji teda taky ráda přečetla především skrz to, že mě na ní tolik nalákaly ty ohlasy na internetu. Takže Mostní království. Potom jsme dostali reading copy Svatebních historek, aneb jak jsem se nevdala. Ta knížka vyšla 9. října. Já upřímně úplně na tenhle typ knih nejsem, ale když do toho jako nahlédnete, tak je to vtipné, ale prostě já nejsem vyloženě cílovka tady těchto humoristických knížek. Nicméně na tom blogerském dýchánku vlastně Lucie Macháčková přišla osobně. Je to stand-up komička, já jsem nikdy neviděla na život žádného stand-up komika. A bylo to jako hezké, bylo to vtipné, takže jako fajn za mě zkušenost takhle poznat ji naživo, ale do knížky skrz množství knížek se asi spíš nepustím, ale uvidíme. Potom Ztracené dívky z Willowbrooku, tak tu jsem i stihla přečíst už, takže více přečtenu, ale úžasná knížka, strašně moc doporučuju, co se všechno dělo ve státní škole, v škole Willowbrook. To prostředí je popsané realisticky, velmi surově, naturalisticky. Je to v podstatě, jako byste se ocitli na té nejhorší psychiatrické léčebně, kde jsou prostě blázni, kde je týrání, mučení, výkaly všude a tak dále a do toho ještě vrah. Takže z knížky jsem nadšená, byla výborná a moc doporučuji. Knížka Pozoruhodně bystrá stvoření, ta vyšla 3. listopadu, taky jsem včera viděla v knihkupectví finální podobu, taky je moc hezká. No a o knížce mluvila taky dneska moje babička a když o ní mluvila, tak měla potom slzičky v očích a mě to úplně taky dojalo. A je to příběh přátelství mezi ženou a chobotnicí, což mě teda znělo tak úplně šíleně a extravagantně, až jsem si říkala, že tu knížku asi nebudu číst. A potom jsem viděla nadšené ohlasy na internetu, tak to jsem tak jako trošku začala koketovat s tím, že bych to třeba přečetla, ale pořád jsem si říkala, tyjo, ale to je divný, že ta chobotnice a tak. Ale potom, co říkala dneska moje babička, tak bych se ke knížce někdy ráda dostala. Asi ne úplně teď někdy v dohledné době, ale v průběhu života ano. A vždycky si u toho vzpomenu na to, jak měla moje babička při natáčení slzy v očích. No. A mě potom teda dostala taky, protože jak tam potom v jeden moment řekla, že neví, jestli bude točit nejlepší knihy rok 2023, jestli tady ještě bude, tak je to jako taky něco, nad čím přemýšlím jako často. Jakoby, že třeba babička jenom odejde. A co mě úplně taky přináší depky a strašné stavy, ale jak ona to dneska ještě řekla takhle nahlas, tak je to taky, a ty ano, že mě to tak dostalo, no. Ale tak, dobrý. No, takže pojďme teď zase hlavně na horory a na takové temné čtivo. Teď už to vlastně všechno je temné čtivo, no. To je vidět, že já opravdu nejvíc holdu tomu napětí. A takže si pojďme představit ještě 8 knížek, všechny teda temné, hororové nebo minimálně do thrillera laděné, které nám přišly v rámci Bátrové spolupráce s knihami Dobrovský. Takže pojďme na to a začneme hnedka hororem. Dům tisíce šepotů je duchařina, nebo spíš já si myslím, že to bude duchařina, lomeno demonařina, to si nejsem úplně jistá. Každopádně octneme se tady ve starém honosném sídle po smrti tatínka, což byl bývalý ředitel jedné věznice, tak ty děti se tam nějak vrátí, ačkoliv se s ním už vlastně dávno nevídali a nějakým způsobem řeší dědictví a tak dále. A jak v tom domě začnou přebývat, já teď přesně nevím, kdo, jestli třeba rodina toho jednoho dítěte, protože to už jsou jako dospělé děti, tak prostě začne se tam dít něco divného a nějaký chlapeček se snad ztratí přímo v tom domě, že prostě najednou zmizí a nikdo neví prostě, kde je. A ačkoliv je někde uvnitř, tak ho nikdo nemůže najít. Takže já jsem zvědavá, komentáře na databázi knih mě nalákaly, takže uvidíme. Potom Rudí jezdci.
Tak tohle je třetí díl Hrobu mé sestry. Vlastně první díl Hrob mé sestry, druhý díl Její poslední výdech a trojka je právě tady titul Rudí jezdci. A ten první díl Hrob mé sestry vyšel takhle stejně jako tahle knížka u Dobrovského, ale úplně původně vyšel u Joty už před mnoha lety. Momentě, Toničku, Toni, v klidu. Takže tohle, nebo ne, tohle už je třetí díl, ale ten první díl vlastně u Dobrovského se jedná už o druhé vydání. Klidu, Toni, klidu. A tady tahle knížka by se měla vracet do minulosti a z té minulosti se bude řešit případ dívky, indiánské studentky, pokud se nepletu, která údajně před 40 lety spáchala sebevraždu, ale vypadá to, že to sebevražda nakonec nebyla. Já se na tuhle sérii strašně moc těším a vychází obrovské množství detektivních a thrillerových sérií, ale tady tahle by fakt měla být jako výborná, takže moc, moc, moc se na to těším. Stejně jako na ten horor Dům tisíce šepotů se, a snad tady i víc, se ještě těším na horor Ukradené jazyky, což původně vyšlo na několik pokračování na Redditu a teď teda vyšla i kniha. A ty Ukradené jazyky mají krásnou obálku. A tady napsané, každá noční mura začíná jako nevinný sen. Tady hlavní hrdinové jdou strávit nějaký čas na horskou chatu a začnou se tam dít prostě divné věci, začnou slyšet dětský pláč a různé hlasy a různé divné zvířecí zvuky a tak dále. No a mně právě docela přijde děsivé tady tohle. Když se počasí promění ve smrtící past, zjistí Felix, že jeho vyděšená snoubenka nemumlá ze spaní jen tak nějaké nesmysly, někomu šeptem odpovídá. Mně osobně to přijde hodně strašidelné. A že jo, ono, buď to bude dobré, nebo to může být fantasmagořina, jo, trošičku, jo. Ale ty komentáře na databázi knih, které jsem dneska na to četla, mě právě o to víc ještě nalákaly, takže moc, moc, moc se těším. Ovšem velice dobře, velice temně vypadá i kniha Ti, co zemřeli, což je teda volné pokračování knížky Ti, co vidí. Tahle je laděná do zelena, ta předchozí byla laděná do modra. A ono teda ideálně, nebo já jsem si říkala, že ačkoliv tahle mě hrozně moc láká, tak by bylo dobré si napřed přečíst ten první díl. Sice to je jakoby volné pokračování, ale tak určitě to bude lepší si napřed přečíst tu knížku Ti, co vidí. Temné síly nespí, čekají, až se lidé vrátí. Tajemné sídlo Kerry Mainer je plné nebezpečí. Ne každý to ví a ne každý tomu věří. Manželé Flynnovi jedou do sídla hrůzy strávit klidnou zimu, ale to ještě neznají jeho minulost, která ovlivňuje i současnost. Já jsem opět četla dneska komentáře na databázi knih a fakt mě jako nalákali. Ta databáze knih, to je neuvěřitelné lákadlo, to je fakt prostě, to je místo, kde můžete strávit tolik času a na tolik knížek vás to fakt dokáže nalákat, jako opravdu ano. A právě z toho, co se v těch komentářích psalo, že tam jakoby snad trochu i duchařina, démonařina, zombie, prostě, že to je takový jako mix, ale vyznívá to strašně dobře ve výsledku, že by to fakt mohlo být takové jako děsivé, jo. Že ne prostě jenom nějaké alá strašidelné, jo, ale opravdu, že by to mělo být strašidelné a mělo by to být děsivé. Tak snad. Potom Rozlučka na ostrově od Lucy Clark. Od Lucy Clark taky. V Česku vyšlo už tolik knížek. Tohle je druhá, která vychází u Dobrovského. Pokud se nepletu, první byly Trosečníci, ti taky zní velmi dobře a spousta knížek vyšla u Grady. Já se už roky těším na knihu Modrá a četla jsem Poslední nádech. Ten Poslední nádech byl spíš takový průměrný, takový psychologický, takové psychologické drama, ale na tu Modrou o té Plachetnici, na to se už taky chystám strašně dlouho. No a Rozlučku na ostrově už přečetla mamina, takže o té knižce povídala ve svém videu. Ona říkala, že to není vyložený thriller, že to je taky spíš takové psychologické drama, taková vztahovka. Ale ta knižka se jí strašně líbila, jako opravdu obrovsky moc.
To je o 6 kamarádkách, které jedou jakožto vlastně na rozlučku se svobodou, protože jedna z nich se vdává a mají víkend strávit, nebo myslím, že 5 dní možná přímo strávit v Řecku na nějakém ostrově a něco se tam prostě stane a tak dále. A mamka z té knížky fakt byla úplně nadšená, ona to i četla ve videu. První noc jsme plavali pod pokrývkou hvězd, druhou noc jsme začali hrát hry na terase na okraji útesu, třetí noc se idylka začala rozpadat a vánkem se nesl šepot plný lží a než přišla poslední noc, na útesech ležela mrtvola. Takže mamka mě na tu knížku taky hodně nalákala. Že jo, Riku? Máš pác? Jo, je to pravda. No, jedna z nás je mrtvá. Bohatství, sex, zrada, přátelství může být i vražedné. I přátelství může být smrtící, zvlášť když jsou ve hře peníze a moc. To si myslím taky. Pětice žere na předměstí, každá z nich má svá tajemství, každá z nich udělá cokoliv, aby je ochránila. Od malých naschválů přes kruté komentáře až po kudly v zádech, možná i ty skutečné. A v té anotaci poznáte několik žen. Každá z nich je jiná, ale každá je v podstatě, nebo dělá něco jiného, ale řekla bych, že každá z nich patří do smetánky, a nebo minimálně by tam jako hodně patřit chtěla. Riky! Tak máme hudební doprovod pijícího Rika. Mně to přijde trošku, já nevím, nechci říct jak zoufalé manželky, ale já jsem si tu knížku přála hlavně proto, ani ne proto, že to bude thriller, ale právě, že to bude takový vhled do toho života boháčů a teď ty různé intriky a zrady a pomsty a naschvály a okořeněné takovou tou temnotou a nějakou tou vraždičkou a tak dále. Takže já vyloženě jsem, mě na tu knížku nalákalo vlastně to prostředí, ve kterém se odehrává opravdu jakoby život té smetánky a teď prostě co ty holky vymýšlí, aby se různě trumfly, zničily a tak dále. Vím, že tady dvě holky budou proti sobě, protože bylo manželství a teď on si našel mladší a teď jakoby ta původní manželka s tou mladší, která teďka vlastně vstupuje do toho světa smetánky, či jak to říct, tak budou nějakým způsobem taky tam spolu bojovat, nebo ta původní manželka si ji bude chtít pomstit a tak dále. No, takže za mě to vypadá dobře, já jsem si to koupila, já jsem si to přála, jako především bych řekla takovou prostě temnou vztahovku. Tak jsem zvědavá. V zajetí divočiny má za mě jednu z nejzajímavějších anotací ze všech knížek z tohoto videa. Jen bohužel jsem dneska byla trošku zklamaná, když jsem zjistila, že ty komentáře na databázi knih vůbec nejsou pozitivní. A dokonce i někdo nebo spousta čtenářů, kteří byli nadšení z celé té knížky, taky nakonec hodnotilo blbě kvůli konci, který je prý velmi otevřený. On občas otevřený konec není na škodu, když tak trošku vám ukáže, jakým směrem to jde, jestli to spíš jako by dopadlo dobře, anebo spíš blbě. Tak vůbec není špatné, když ta čtenářová fantazie pracuje. Já mám samozřejmě ráda hlavně ty konce, které jdou tím temnějším směrem. No nicméně, jako tady to asi bude spíš konec, který té knížce podle všeho ublížil. Ale tak uvidíme, no, z nějakého důvodu ten pan autor zvolil takový konec cíleně. Sice čtenáři psali, že to na ně trochu působilo, jakoby nějak už ztratil jakoby nějakou jakoby chuť to psát, nebo že ho tlačil nějaký deadline, těžko říct. Ona ta anotace fakt zní výborně, jo, protože ta knížka se odehrává v pustině, v divočině. Každý rok dlouholetí přátelé se vydávají na týdenní túru právě do takových nějakých opuštěných koutů a tentokrát tam mezi nimi bude nový člen, protože si dívka Milena chce sebou vzít nového přítele Jakoba. No, takže jsou tam místo 3, 4. No, jenomže jak výlet pokračuje, tak se zdá, že rozhodně není všechno v pořádku a ta Anna má pocit, že toho Jakoba už někde viděla a má čím dát tím větší pocit, že to je vlastně zločinec, jo, že ho nějak poznala u soudu. No, já se na to hrozně těším, já se na to těším pro to prostředí hlavně, pro ten námět. Opravdu tam budou cestovat tou divočinou, já se na to moc těším, i kvůli té přírodě. Jen se trošku bojím toho konce, no, ale tak uvidíme.
Furt se na to těším moc. No a poslední knížka je novinka od Darcy Coates. A je to, když ona Darcy Coates, taky to celkem chrlí, ale myslím si, že je to asi poslední novinka, která od ní vyšla, nebo jedna z posledních minimálně. A je to Pod hladinou, což teda knížka, která má taky nádhernou obálku a taky už ji přečetla moje babička, takže její názor můžete vidět na internetu. Žádné světlo, žádný vzduch není úniku. Tady hlavní hrdinka se potopí desítky metrů dolů pod vlny oceánu se svým týmem prozkoumat loď, která se před 100 lety potopila. Nebo spíš ona před 100 lety nejenže se potopila, ona hlavně zmizela a nikdo nevěděl, co se s ní stalo, kde je, co lidé na palubě. No a teďka se právě ta loď objevila a naše hlavní hrdinka jí teda jde, jak už jsem říkala, se svým týmem prozkoumávat. A zjistí, že tam dole v těch hlubinách číhá obrovské nebezpečí a třeba i něco, co je bude chtít zabít. Jako Darcy Coates, já od ní úplně nemám ráda moc ty strašidelné domy, protože za mě jsou to pohádky. Ale na tuhle se strašně moc těším, ať už pro ten skvělý námět, nebo i díky tomu, co o knižce říkala babička. Takže moc se těším a uvidíme, co na to řeknu. Tak, a my jsme se dostali na konec tohoto videa, takže já vám moc děkuju za sledování, budu se těšit moc na komentáře a mějte hezký den. Ahoj!